Čau, fitnessáčci, já se akorát chystám jít se cvičit bříško a budu ten trénink mít doma, protože vždycky jednou týdně tak si to břicho odcvičuju doma, protože to mám spojené s kardiem, takže si tady zajdu na svůj pás, tady si odcvičit břicho, jenom na koberci, bez jakýchkoliv pomůcek. Takže pokud vy cvičíte taky doma, chcete si odcvičit břicho tak, aby to bylo efektivní a nepotřebovali jste k tomu žádný speciální pomůcky, žádný speciální prostor, tak tohle to bude přímo pro vás. Ukážu vám 5 cviků v rámci toho jednoho celého tréninku, který odcvičíte za nějakých 15, maximálně 20 minut a zacílíte tím jak to vrchní břicho, tak spodní, tak i to boční, takže docílíte ve výsledku toho, že bude hezky plochý, hezky formovaný a když to potom doplníte ještě správným jídelníčkem, ke kterému vám řeknu něco na závěr tohle videa, tak budete mít krásný štíhlej pas. A která z nás si toho nepřeje, že jo? Takže jdeme na to. Jako první cvik jsou zkracovačky, ale trošku si je okořeníme tím, že ještě přidáme spodní část těla. A vždycky, když se zvedneme nahoru a pak zpátky dolů, tak ťukneme napnutýma špičkama o podlahu. Po celou tu dobu ale se soustředíte na to, abyste měli bedra a celý ty záda až po hrudník úplně kompletně přilepený k té podlaze. Celou dobu aktivně podsazujte tu pánev a jdete těma nohama dolů nebo tím hrudníkem nahoru. Nevyžaduje to nějaký rozsáhlý pohyby, jenom ťuknete těma špičkama o zem a zase u té zkracovačky nemusíte se zvedat úplně nějak hodně nahoru, opravdu jenom tak, abyste zatnuli ty břišní svaly, ale nejdůležitější je ty bedra pořád přilepen k podlaze. Druhý cvik tak budeme mít ve sporu. A budeme přitahovat kolena k loktům, ale ne klasicky pod tělem, jako to můžete znát třeba u horolezce, ale budeme se chtít malilinko víc zaměřit na ty šikmý břišní svaly a to tak, že budeme to koleno směrovat ven. Celou dobu se opravdu snažíte mít vyklopený to koleno ven a tou vnější stranou se přiblížit k tomu koleni. A pak přejdeme na třetí cvik. Tady budeme zvedat nohy nahoru. A zároveň, když je zvedneme natažený úplně až do té vertikální polohy, tak se zase nadzvedneme do takové lehké zkracovačky a dlaněma nebo jenom prstama ťukneme před těma stehnama. Zase mějte propnutý špičky, natažený ty nohy a nechoďte níž, než by se vám odlepily ty bedra. Platí tady úplně to samé jako u toho prvního cviku. Pořád ty bedra musí být celou dobu aktivně přilepený k podlaze. Kdyby vám tam někdo chtěl prostrčit ruku, tak se tam prostě nedostane. Nemusíte se pokládat až na zem, stačí ten hrudník mít pořád trošku nadzvednutý nad tu zem. Čtvrtý cvik tak budeme mít zase ve vzporu a tady to bude přetáčení boků. Mějte ty lopatky tak, abyste je neměli úplně zakulacený záda, ale abyste nebyli ani propadnutý. A hlavně se vám nesmí propadnout ten zadek a ty bedra. Musíte mít celou dobu zpevněný to břicho, jakmile ho povolíte, tak by vám ten zadek padal dolů. A vyklápíte se jenom lehce napravo, do středu, nalevo. Nemusíte se úplně až dotýkat té země, jenom takové vytáčení, kde u toho zpevněného břicha budete cítit, jak se vám tam ty břišní svaly zatínají. A potom poslední cvik, tak budeme mít ve stoje. Taky takový vlastně zkracovačky, ale křížem. A díky tomu, že jste ve stoje, tak tam budete muset i držet balanc, takže se tam zase ještě o to víc aktivují i ty vnitřní břišní svaly. A když jdete vlastně do toho povolení té nohy, tak zároveň i narovnejte ten hrudník tak, abyste tím loktem směrovali ven. Nestačí jenom ťuknout a dát nohu dolů, ale abyste natáhli ty břišní svaly, tak opravdu ten loket vytočte až do úrovně ucha zpátky. A zase ťuknout kolenem loktem a natáhnout. Tam je důležitý právě, aby se to bříško i natáhlo, abyste ho potom mohli zase i maximálně zmačknout, až půjdete tím loktem proti kolenu. Takhle odjedeme všechny opakování na jednu stranu a potom na druhou. Můžete si vybrat dva způsoby, jak tenhle trénink odcvičíte. Buď si každý cvik odcvičte ve třech sériích a mezi nimi si dejte nějakých 30 až 60 sekund, anebo dejte jeden cvik za druhým hned po sobě, s nějakýma 10 až 30 sekundovými pauzama a potom po celém tom kole, když odcvičíte všech těch 5 cviků, tak si dejte 1 minutu pauzu a potom si dáte druhý kolo, zase 1 minutu pauzu a třetí kolo. Je to na vás, výsledek bude stejný, stejně efektivní, záleží, jak vás to bude bavit. Tak já doufám, že se vám ten trénink břicha líbil. Já jsem se ho užila a pořádně jsem z něj cítila opravdu všechny ty části toho břicha a vždycky po tom cvičení mám pocit, že ho mám takový stažený,
nejenom zpevněný, ale i stažený. A to je právě díky tomu, že se zaměřuju právě nejenom na to posilování těch vnějších břišních svalů, takového toho sixpacku, ale i na ty vnitřní břišní svaly. A to je právě hrozně důležitý a to je ten hlavní tip, který by vám k tomu cvičení chtěla dát, co se týče toho sploštění toho břicha. A je to vlastně to, že musíte posilovat i ty vnitřní břišní svaly, protože díky tomu to břicho nebude jenom vytvarovaný, ale bude právě takový cucnutý dovnitř, bude vám držet plochy, aniž byste ho museli zatahovat prostě přirozeně. A nejenom to, že to udělá ten estetický efekt, ale je to právě potom i dobrý pro zdravý držení páteře, prostě pro zpevnění toho středu jako takovýho. Takže nejenom estetický benefity, ale i zdravotní benefity. Právě tyhle ty cviky na zpevnění toho vnitřního břišního svalstva, na to správné dechání, který s tím strašně souvisí a je hrozně důležitý, protože není to jenom mít správné cviky, ale umět i správně provádět a u toho břicha tam je důležitý hlavně to dechání. Tak všechny tyhle ty cviky, které já jsem tak nějak shledla jako nejefektivnější a jejich různé variace, tak najdete v e-booku Hvězdný břicho za 6 týdnů, kde jsou sestaveny do několika tréninků podle různých úrovní, podle toho, jak jste pokročili. A jsou tam i ty dechové aktivace, abyste se naučili ty vnitřní břišní svaly používat nejenom při tom cvičení, ale prostě i běžně v životě, při tom, když sedíte, při tom, když chodíte, což je hrozně moc důležitý, protože není to jenom o tom cvičení, ale prostě o tom, jak to tělo ovládat celkově. No a co se týče té stravy, tak právě jsem říkala, že mám k tomu ještě jenom dodatečně nějaký tipy, to je taky hrozně důležitý, protože když chcete to vyrýsovat, to spodní bříško, protože vím, že některé holky s tím mají problém, že je to pro ně problematická partie, že ta jídla v té oblasti toho podbříšku se jim tam víc drží ten tuk, tak to není o cvičení, ale právě o tom jídelníčku. Každá máme nějakou problematickou partii, pro mě třeba je to se trošku víc zadek, zadní strana stehen, kde se mi víc ten tuk drží, na tom břiše ani tolik ne. Ale právě díky tomu jídelníčku můžete ten tuk spálit i z těch problematických partií. A já vím, že kolem toho jídelníčku je spousta dezinformací, takže já bych vám chtěla vypíchnout takový nejdůležitější body, které byste se měli držet, pokud chcete podpořit právě to spalování tuku. A tím pádem teda vyrýsovat i to spodní bříško, pokud je to to, co zrovna trápí vás a na čem byste chtěli zapracovat. První věc je nastavení kalorií. A to nastavení kalorií by mělo být takový, abyste nejedli ani moc, ani málo. A měli byste o trošičku míň jíst míň, než vydáte. Takže snažit se navýšit si ten výdej, ale zároveň si trošku snížit i ten příjem. Nejlepší je vyvážit to obouma těma směrama. Takže když vlastně třeba tohleto je vaše nějaké udržování, tady je výdej, tady je příjem, tak vy trošku snížíte ten příjem, trošku zvýšíte ten výdej. A tady ten prostor nově, který vám tam vzniknul, tak je ten kalorický deficit, to, co vašemu tělu chybí, ta energie, kterou postrádá. A ono tím, že ji nedostane v té stravě, tak šáhne do těch tukových zásob, spálí je na energii a vy teda můžete díky tomu normálně fungovat, ale zároveň vám bude ubývat ten tuk a to je to, co chcete. Takže první věc je vytvořit kalorický deficit. Ani ne moc velký, ani ne moc malý, protože zase, kdybyste ho vytvořili moc velký, tak je to potom těžký pro vás dodržet a nepovede to díky tomu těm dlouhodobým výsledkům. Druhá část tak jsou bílkoviny a ty jsou důležitý pro to, aby jste mohli budovat ty svaly, udržovat svaly. Ty bílkoviny jsou vlastně taková stavební látka toho těla a zdůrazňuji je proto, že většina žen na ně tolik nedbá a je to právě ta hlavní složka, která jim v tom jídelníčku chybí. Těch bílkovin bych vám doporučila přibližně 2 gramy na kilo tělesné hmotnosti. Podle toho, jak cvičíte hodně nebo málo, tak trochu míň nebo trochu víc, ale už i těch 1,5 gramů je dostačující. Záleží potom podle toho, jestli máte trošku nějakou nadváhu nebo spíš podváhu, ale pokud máte podváhu, tak asi neřešíte třeba zrovna to vyrýsování toho břicha. Když vám dám příklad třeba mě, já mám kolem nějakých 53,5 kg a jim kolem nějakých 100 až 110 gramů bílkovin. Ale kdybych třeba měla trošku víc tuku, který bych se snažila schodit, třeba kdybych měla 60 kg, tak pořád budu jíst to stejné množství, protože ty gramy bílkovin by měly být spíš na takovou tu vaší zdravou tělesnou hmotnost, nebo nechci říkat, že když máte třeba nějakou nadváhu, tak se nezdraví, ale spíš takovou tu normu, nebo spíš na takovou tu hmotnost, na kterou se třeba snažíte dostat, k
která víte, že je taková vaše, ve které se cítíte fajn, kde ve které nejste ani vyhublí, ani nemáte nějakou nadváhu. Snad to dává smysl. Takže těch 1,5 gramu až 2 gramy na kilo tělesné hmotnosti se snažit držet, aby právě jste nejenom neschazovali hmotnost, protože schazovat hmotnost může být i, že vaše tělo odbourává nějaký svaly, ale naopak se třeba snažit trošku tím cvičením ty svaly budovat i v tom období toho rýsování a hlavně si je minimálně udržet. Samozřejmě jsou důležité ale všechny ostatní makroživiny jako tuky a sacharidy, které určitě nevyřazujte. A u těch sacharidů se snažte zaměřit hlavně na ty komplexní zdroje, jako jsou ovesní vločky, rejže, brambory, a měli byste je mít téměř v každém jídle. Pokud jste v té redukční dietě, tak třeba v nějakém jednom jídle můžete ty sacharidy jako tu přílohu vynechat, ale určitě ve většině jídel se snažte mít. A stejně tak ty tuky. Tuky potom z oříšku, nějakých zdravých olejů, avokáda, prostě nějakých třeba tučnějších ryb zdravých. Takže to už je potom na vás, jaký si vyberete ty potraviny podle vašich preferencí. No a potom poslední tip, který by vám dala, tak jeste každý den hodně ovoce zeleniny, protože ovoce a zelenina obsahují hodně vlákniny, hodně vody a přitom málo kalorií, takže vás zasytí, dají vašemu tělu spoustu živin, nebudete mít pocit, že strádáte, budete mít plný spokojený břicho a to vám pomůže a podpoří to ty vaše výsledky právě v rámci toho rýsování. Takže nehledejte žádný zázrační diety, žádný speciální pilulky, spalovače, čaje, zábaly. Prostě poctivý cvičení, poctivý dodržování zdravého jídelníčku s vytvořením mírného kalorického deficitu a ta vytrvalost v té delší době, několika týdnů aspoň, tak vám přinesete ty výsledky, které si přejete. No a pokud byste s tím chtěli nějak trošku víc poradit, nebo chtěli byste nějaký konkrétnější plán, který by vás motivoval, kterým byste mohli důvěřovat, kterým byste se mohli řídit, tak pro vás mám dobrou zprávu, protože zrovna včera právě odstartovala registrace do 6-týdenní výzvy k věznému břichu. Možná, že už jste o ní slyšeli, možná, že ne, já už ji pořádám po několikátky a opakuju pořád, protože s ní mají holky úžasné výsledky, já s toho mám strašnou radost, vždycky ty proměny jejich jsou úplně fantastické, je to neuvěřitelné, co za těch 6 týdnů zvládnou dokázat a nejenom fyzicky na tom těle, ale potom i když mi píšou, jak si osvojili opravdu ty zdravé návyky, že přišli na to, jak mají správně jíst, aby dosáhli ty krásné postavy, že si každý den užívají to jídlo, že to není žádný odpírání, žádný trápení. To mi prostě přináší strašnou radost. Takže pokud to chcete vyzkoušet taky, tak odkaz do registrace na výzvu je v popisku pod tímhle tím videem, tam se dozvíte všechny informace, ale to je to hlavní, co je, že dostanete na těch 6 týdnů tréninkový plán, stravovací plán, kterým když se budete řídit, tak dosáhnete právě toho, že vyrýsujete to bříško, ale i celkově celou postavu a do toho léta to bude stát za to. Takže já se těším moc, že se zapojíte. A tahle ta výzva je hlavně o tom, že na konci potom vyberu ty nejlepší proměny, které odměním úplně úžasnýma cenama a jsou tam fakt velké ceny, jsou to desítky tisíc, nebo v hodnotě desítek tisíc, jsou ty ceny, které potom můžete vyhrát a je tam fitness oblečení, je tam přímo finanční odměna, pro první místo je 6000 korun. Fitness oblečení Galstary, potom doplňky a zdraví potraviny z Veganza Store. Takže na co se těšit, další důvod, proč do toho dát maximum, proč makat, ale hlavně to budete dělat sami pro sebe, abyste na sebe potom mohli být pyšní a já na vás budu pyšná taky. Takže zaregistrujte se, neotálejte, protože registrace je časově omezená. A tady vám ještě ukážu výherkyně z té poslední výzvy, protože ty jsem ještě ve vlogu veřejně nevyhlašovala. Příští týden nebudu vyhlašovat na Instagramu, takže vy je tady vidíte úplně jako první. Já jim moc gratuluju holkám, všechny už jsem jim odkázala na jejich ceny, takže oni už si užívají těch výsledků, který třeba čekají vás, pokud budete mít odvahu se do toho pustit. A já věřím, jo, že jo, protože jestli to dokázali oni, tak proč vy ne? Tak jo, jestli se vám tohoto videjko líbilo, tak mu dejte palec, napište mi do komentářů, pokud trénink vyzkoušíte, napište mi, jestli se zapojujete do výzvy, já o tom budu moc ráda vědět a všem vám držím strašně moc palce. No a uvidíme se příště v dalším videjku, příští týden, budu se na vás moc těšit, mějte se krásně.